Nebo takto to dělají všechno. Žádnou si to jednou všechno. Ale to máme všechno. Co? No, pak nějaká zkušená dělat, bez toho to taky nejde. No. Vítám vás na zahájení výstavy obrazů Jakuba Kandla s názvem Sunshine Underground. Jakub Kandl možná nepatří mezi ty v širší veřejnosti nejznámější malíře té mladší generace, a tak si myslím, že není na škodu, kdy vlastně celá tato výstava je pojednána jakoby takovým průřezovým způsobem, kdy vlastně máte možnost vidět Jakubovy obrazy od jeho uměleckých malířských plenek téměř až prostě až po současnost. Jakub Kandl vlastně patří mezi absolventy mého oblíbeného ateliéru Zdeňka Berana na Pražské akademii, ateliéru, který se vyznačuje tím, že vlastně jako je to taková jakási jediná buňka, jediné epicentrum, jediné ohnisko tvorby, řekněme, kvalitního hyperrealismu tady v našem prostředí, v České republice. Já jsem se s Jakubem Kandlem, s jeho tvorbou vlastně seznámil právě na jedné vlastně souborné výstavě absolventů, studentů ateliéru Zdeňka Berana, která se jmenovala Akci. Thank you.
máme. Jo, díky. Jo. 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 Jo.